Pěkné zábavné odpoledne uspořádal Dům dětí a mládeže Kralupy nad Vltavou ve spolupráci s oddílem Krasobruslení. Karneval na ledě přilákal na zimní stadion několik desítek dětí v pestrobarevných maskách. Však předvedly tři dívky z oddílu krasobruslení něco ze svého umění. Anetku Prachtovou vystřídala na ledě její sestra Monika Prachtová, která soutěží v kategorii juniorek. Do třetice předvedla své umění Klára Vítková, kterou jistě mnozí znáte, neboť pro oddíl získala už mnoha ocenění. Klára nyní soutěží ze seniorky. Oddíl krasobruslení uvítá do svých řad nové zájemce. Přihlásit se během tréninku v sobotu či v neděli vždycky ráno od 8 do 9 hodin. Po ukázkách krasobruslařského umění už patřila ledová plocha všem dětem. Princezny, čarodějní, kouzelníci i další pohádkové bytosti se rozjeli na bruslích po ledě, někdo s malým zaváháním, jiný naprosto suverénně. Karneval na ledě byl zpestřen několika soutěžemi, při kterých se děti pobavili a přitom museli dokázat svoji obratnost. Ti úspěšní navíc získali sladké ceny a diplom. Rodičovský doprovod dohlížel na své ratolesti a poskytoval jim technické zázemí. Asi nejočekávanějším okamžikem karnevalu bylo vyhodnocení nejlepších masek. 10 majitelů nejkrásnějších masek si chodilo pro svá ocenění. Tato slavnostní chvíle byla krásná nejen pro oceněné děti, ale i pro jejich maminky, které plně vyráběly tak pěkné předměty. A vítěznou cenu si odvážela tato veverka, pod kterou se skrývá Michalka Jančová.